Ale já myslím, že u nás je totiž, u nás se rodí hodně dětí císařem, ale hlavně se to rodí taky kvůli tomu, že spousta žen si představuje, že to je lepší. No jasně. To je, to mě vždycky jako zírá, když mi někdo o tom vypráví, jak to bylo úžasný, že jako rodila císařem, ne, není kouště, jako blážen. Říká si, jako co je, jako, to je, to ti bylo příjemné, že ti rozkuchali břicho? A oni mají všichni pocit, že dneska, když jsou ta lékařská věda na takový úrovni, tak vlastně kde kuchnou, má zase zašijou, že jo. A to teda opravdu, tomu teda opravdu nerozumím. Ne, takže no jako, že to je vlastně, takový ten problém ještě té estetizace tohodle, který pro mnohé je mnohem podstatnější než třeba samotné nějaké zážitky porodu nebo vztah k dítěti a dále všechno. Takže to má takový různý varianty a vlastně tam moc nad ženami, která má i tyhle ty, bohužel i tyhle ty projevy. Já si to nedovedu představit. Já si to fakt jako nedovedu představit ten císařský řez, protože jako, myslím, že to je něco strašně... samozřejmě to vypadá jako zánět slepýho střeva, jo, ale pro někoho. Ale na druhou stranu... jako, má to... skutečně má to jiný pro... jako, pro, jako by se z toho ztrácí to, co, o čem jsem mluvila na začátku, protože tak Kristevina studie Stabat Mater, tam je opravdu jako strašně významný postřeh, že vlastně z té bolesti a z toho zážitku, intenzivního zážitku těla, se opravdu rodí jakoby vztah k tomu dítěti. Jo. Jakmile ho tady jakoby neprojdeme, a když ho neprojdeme záměrně, jo, tak nechci říct, že ten člověk bude špatná matka, to vůbec ne, ale možná se zbavuje nějakého něčeho hlubšího, co prostě v tom vztahu k dětem může nastat. Jo. Co se těžko dá nějakým způsobem popisovat, co vypadá strašně esenciálně, protože zase nechci tvrdit, že tedy někdo jiný, kdo to dítě nezrodí, nemůže být dobrou matkou, i teda v tom smyslu jako semiotické pozice, to znamená, že to může být muž, babička, dědeček, cizí, nějaký opatrovník, to už je jedno, ale jakoby, jestli tam náhodou fakt něco neschází. A ta instrumentace i toho porodu, to znamená i ta dávání přednost vlastně císařskému řezu i v případech, kdyby se to dítě dalo narodit, a sice by to bylo třeba komplikovanější, a zase by to ale nemělo přinést nějaký jako významný ohrožený dítě, tak matky. Takže se toho zbavuje vlastně tohohle toho jakýsiho jakéhosi esenciálního vztahu. Jak říkám ještě jedno, jakkoliv si nemyslím, že ten esenciální vztah je vždycky tím, co nás zachraňuje nebo dává nám nějaký patent na to být dobrými matkami. Tak sranda. Ale tak se na to myslela, když jste mluvila o tom, že ty články o těch porodech doma na vás působí jakoby nějak předpjatě. A že vlastně si myslím, že tam možná je to ta ozvěna toho úplně mimořádný skutečnosti toho, že ta žena to opravdu zvládla úplně sama. Mm-hmm. A že vlastně jako to je možná to divný. Mm-hmm. Může, jako já věřím tomu, že můžou být i články, kde prostě fakt se zastírá a jako fakt se veselí nad něčím, co třeba tak veselý nebylo, ale jako já to třeba vnímám i jako s rozhovoru s holkama, co prostě rodili doma, toto jako úplně zásadní třeba zážitek životní, kdy vlastně ta žena zvládne, když člověk zvládne něco, k čemu je udělaný, kdy prostě vlastně prožije to vlastně tak, jak to má být. A vlastně, jak jste říkala, třeba, že se toho bojíte, no například se toho taky bojím, ale jako nechápu to tak, když se bojím jedovatýho hada, trošku to bojím, jako chápu, když se bojím jít třeba v noci někde, nebo tak. Jako. Jo, to určitě jo, je to možná právě to, že člověk je sám tak zregulovaný vnitřně a v spoustu interiorovaných představ, a které už mu přirostly tak k něčemu, co si myslí, že je přirozené, že má vlastně skutečně strach z něčeho, z čeho by mě strach mít neměl. Jo.